Dostala jsem pozvání od rotujícího piva na jeho server, tak řekla jsem si, OK, aspoň tady budu mít na to klid, sice jo, asi pak to budu zase točit jako na klasickém serveru. Sice tady už tady vánoční event už nemáme, ale to vůbec nevadí. Já jsem zjistila, že jsem si šla všechny koupit portály a dokoupila jsem si všechny portály. A jediné, co mě ještě zajímalo vždycky, co znamená tohle ten otazník, který nevím, jak se otevře, jo. Ale tady jsem nepochopila, dostala jsem tady nějak hodně petů teďka, jako obecně, že odvíráte jako lucky bloky v podstatě, to tak vypadá, jo. No ale taky by mě zajímalo, kde jsem vzala tolik až moc, jako až brutálně moc peněz, jo. Vůbec nemám šajde, kde jsem to vzala. A tady jsem si teda otevřela něco, co budu mít, myslím si, že rychle sebraný, protože to mám až moc hodně. Samozřejmě strašně tady mám dost, jak to říct, hodně petů, který jsem od vás dostala. Já to otvírat nebudu to přijímat, protože prostě nechci. Teďka i jako bez vaší pomoci jsem toho dostala dost, což teda samovolně do té hry a úplně jsem byla wow, co, proč? Jak to? A úplně mi to jako v podstatě stačilo. A ne, že ne, jako já si můžu tady kupat úplně ty nejlepší vejce, což upřímně se mi teďka nechce, protože mám dost dobrý vejce. Teda pety, chápeme se. Trochu mi teď tady spadla brada. Tující pivo dík za tyhle ty pety tady, ale mě spadla brada. Prosím, tyhle ty diamanty, to má být jako co? Jako ne, že ne, tohle ten dárek mě teda brutálně strašně moc láká, jako vzít, jo. Ale ne, jako nebudu to ani jako dávat pryč, protože to si tam nechám jako takový ty zadní zbrátka, jo, chápeme se. Ale jako láká mě to jako svině, teda tohleto, ne ty pety, ale ty diamanty. A jen jako do všech teda dík. Všichni, dík, ale nevezmu si to, ale teda hodně mě to láká, že ne, fakt hodně mě to láká, sakra. Mi děláte takový ty moc dobrý návrhy, sakra. Ale ne, nebudu si nic pořizovat. Já jsem si hezky teda dodělala tenhle ten celý vlastně fantasy world. Teďka se vrhnu, nebo nejradši bych se chtěla vrhnout na tyhle ty, ale bohužel tady ještě teda mám tenhle ten obří lucky box, sice to asi jako nedodělám teďka, nebo dneska budu se snažit, že jo. Ale no, myslím si, že mi to tak zabere tady 2 hodiny. Dala jsem tady na tom serveru od rotujícího piva a kámo, můžeš mi říct, kolik máš těch petů, protože jich máš nějak extra brutálně hodně. Teda jo, jsou hezký, vím, že jsme tam psal, že jestli se mi líbí, tak jako jsou hezký, ale jako takový, já nevím, no, takový nějaký, protože nevidím, jak jsou ultra dobrý a jinak jako vypadá to mega cool. Mega cool, chválím, ale měl by ses učit. To je poznámka pro tebe, uč se. A já tak koukám do komentářů minulého videa, tak hodně často děláte vlastně přitom něco jiného, že se třeba afoka nebo tak. Což úplně naprosto chápu, jinak někteří si mohli, by si mohli zlepšit pravopis jen tak pro info. A chápu, že prostě jako mi nedůvěřujete, že by hrála dál, protože ne, že by mě to tak bavilo, nebo tak, ne, jako mě to baví, ale prostě víte, jakože není to taková ta akce u klasický, jako obíčka nebo čokoliv jiného, že tady fakt jenom sedíte, čumíte a klikáte, tak proto možná vám to tak přijde, ale jinak jako je to mega cool a vím, že se někdo v komentářích vzpomněl, že mě strašně bavil, ježišmarja, Magnet Simulator, musí se nechat, že ten mě fakt jako bavil mega. A možná jsem na to dostala i chuť si to jednou zahrát zase po dlouhý době, ale jinak jo, tahle ten lucky bag prostě chci dostat, že do té doby to prostě budu hrát dneska. Lidi, už se blížíme skoro ke konci tohohle toho lucky bloku, ne, že ne, je to asi už 20 minut. Ale já už jsem tady začala žrát jako z nudy čokoládu, takže úplně vidím, že další 3 kila nahoře. Ale stojí to za to, tady jenom stát a čumět, ne, dobře, tak dělala jsem ještě jiný věci, jo, ale divoko. Jestli nedostanu nic, prý tam je nějaká šance, 25% šance dostat nějakýho peta nebo co. Jo, super lucky egg je 25%, tak doufám, že aspoň něco dostanu, aspoň něco dobrýho. Protože neženec by mě celkem jako nasralo, budu upřímná, nasralo by mě to, že bych úplný nic nedostala, jako chápeme se, prostě nic nedostala z tohleto ultra dobrýho lucky bloku. Velká napětí, už se nám to blíží, teda ono to vypadá, že se to blíží, ale už vidíte, už je to úplně minimum. A prosím, na nic neklikám. Oh, já jsem něco dostala. Je to ono, co jsem měla dostat? Vypadá to, že možná, jo? Hovno. Ne, počkej, sorry, promiň, prasátko, nebo co jsi za zvíře, beru si ho. Takže mám 2, které jsou stejný. Lidi, to zelený je fakt dobrý za váma. Můžete mi říct, co to znamená Tukr a Lola? Teďka nevím, jaký jsem měla jméno předtím, ale myslím si, že jsme to jako, za to čekání to stálo, věřím tomu, že jo, nebo spíš muselo.
Takže já si myslím, že jsem spoko. No a já se tady vrhnu na další lokaci, kterou budeme muset zvládnout, což ne, že ne, vlastně nemám tady ani jeden cvět vlastně z tohleto otevřený, takže jdem se rovnou na to vrhnout, protože jsem v něm ještě nebyla v tomhletom světě a celkem mě zajímá, jak bude vypadat. Už teďka vypadá dobře a ne, že ne, trošku mi přijde, že můžu, vlastně já už si můžu koupit rovnou tuhletu celou zónu, protože mám na ní. O, ježišmarja, to je cool. Ještě na to, co to je, teda bylo to rychlý, jakože jsem si to vlastně ani neprohlídla. Ježišmarja, ty diamanty by se mohly dávat rychlejš, nebo cokoliv by se mohlo dávat rychlejš. Rovnou půjdeme asi do další zóny, protože když už na to mám, tak samozřejmě toho využiju. A ty coiny vypadají fakt mega dobře, ne, že ne, jako prohlídnem si je blíž, jo. Ty se mi možná líbí ještě víc než ty minulý, určitě. Stopro, ty se mi ještě líbí víc. Ježišmarja, dokonce se mne tady dostávám vajíčko. Ježiš, no ty čičinko roztomilá. Je fajn, že jak ty peti jsou dobrý obecně, tak aspoň můžu takhle dávat vlastně kamkoliv na jednu danou věc, prostě toho peta. Nemusím se o to starat. Jenom je teda naprat, že musíte vždycky čekat a projít vlastně všechno tam, kde oni brali, nebo sbírali to, abyste dostali vlastně jako všechno, že jo. Tady hold budu muset trošku jakoby šetřit, kvůli tomu, že na to nemám, na těch 620. Vlastně já mám, ježiš, proč já jsem odsaz? Já mám takových prachů a prostě já můžu jít furt dál a dál, ale ne, že ne, mě se jako nechce. Nebo takhle, ono je strašně jednoduchý to projít, když na to máte, což nechápu, kde jsem na to vzala, když jsem tady poprvý. Dobrý, no ale i tak, prostě dostaneme se teda dál, když na to máme. Já se možná dostanu až na konec, to jako není dost, to je celkem nefér. Oh, tím pádem teoreticky si koupím další pety. Tak já už na to ne, jo, dohá je mám. Dobrý, já bych si asi tuhle tu zónu mohla ještě koupit tak 10krát, no víckrát vlastně. Trošku bych tady měla spíš asi takhle začít získávat víc diamanty, protože těch diamantů zrovna moc nemám. A ne, že ne, jako není to až tak pro mě jednoduchý je získat. Nebo jakoby ne v takovém množství, že to není prostě tak rychlý jako u klasických coinů, jo? Můžete si toho všimnout. Takže to asi bude můj cíl, získat mnohem víc diamantů, protože se 6 milionama se pohybuje už celkem dost dlouho. A ona, to je celkem ostuda, že jo. Dobrý, tohle stojí 2 biliony, tak na to už nemám. Mám na 350, nebo mám. Dobrý, tak tady asi nějakou dobu teda skejstem, takže budu tady víc sbírat diamantíky a lucky bloky, protože, proč ne, že jo. Protože ty vejce, aspoň nemusím kupovat já, můžu je získat takhle jednoduše. Tohle vypadá mega cool. Sice to není dobrý, ale když si to teoreticky vymaxuje, to bude vypadat dobře. Takhle to vypadá fakt dobře. A navíc aspoň budu dělat questy, že jo, protože tady máte určitý. Tohle vejce, tak ježiš, no tak tyhle ty vejce. Ježišmarja, to vypadalo jako ta postava, ježišmarja. Ne z toho, ježišmarja. Doha je strážci galaxie, nevím, jak se ta holka jmenuje, jak vám dá, abyste... Když se vás dotkne, tak ví, co cítíte. Víte, kterou myslím, tak přesně takhle vypadalo. Teda, tak mi to připomnělo. Ježiš, no tak tohle vejce vypadá taky. Ježiš, já jsem se asi zamilovala do těchto těch vajíček. Ty vypadají fakt dobře. Dobrý. Jsem na poslední zóně, jako fakt dobře. Tuhle tu teda ještě musíme tyhle ty dvě otevřít. Ale v podstatě jsem, tady už to bude teda trošku trvat, ale fakt to není až tak úplně extra hrozný, že já to prošla nějak jako jedno za jedno video, jsem prošla další celý svět, vlastně celý svět, i když se takhle vezme. Dimenzi v podstatě, ale ty pety bych ráda chtěla, aby byly v mnohem v lepším stavu, než jsou teď, protože vypadají hodně dobře. No, sem ještě nejdu, já se asi portnu asi spát, nebo já se tam dojdu, zároveň se budu ještě nějaký teda prašku a diamantíky a cokoliv něco jiného. A teda koupíme teda ty další portál nebo dveře, které jsme neměli. Tak tohle si budu mít. Tohle bude trošku trvat, ale není to něco extra, že by to mělo extra dlouho trvat. Tady dokonce máme nějaký dveře. Tady budu muset dát klíč, ok. To byl Miu. Venda. Otevřela jsem si tady i ty poslední dveře, tady je čestka, tak jsem si tady přivolala své růžový prasátko, aby mi ho teda taky udělalo, nebo aby ji taky zničilo a vrátíme se zpátky k tamtěm. A vlastně celý svět máme hotový a teďka já si nejsem jistá, kde... Ne, tady ne, jo, tamhle jsou dobrý. Peti jsou moc rychlí, než jsem tam došla, tak to zničili. Bože. Hodně peněz, hodně peněz. Dobrý, tady se to spawnulo znova. Napište mi do komentářů, kde získám klíč tady post od tohle těch dvířek. To bych jako v celku chtěla. A já se možná nakouknu.
kunů, jo. Je, hele, tohle bychom mohli otevřít, to je nějaká taková jiná. Je, hele, ona byla jenom rozdělená. Nakouknu vlastně sem do těch dveří, protože respektive portálu, by mě zajímalo, co tam je. Ok, právě mě to teda očividně nikam portuje. Tak až teďka. Tady se teda můžu dostat úplně kamkoliv, jasný. Takový úplně mystický svět, takový úplně zajímavý. A coming soon, takže tady se ještě něco dělá, ok. A my teda půjdeme tady do jedničky, chce se mi... Vy můžete jít takhle skákat, no to je luxusní. Teda, co? To je zajímavý. Hej. Axolotl Ocean. Tak to bude muset vypadat hodně mega. Tady určitě nebudu až tak úplně předbíhat. Jakože to nepojedu tak rychle. Teda možná chci vidět tu pořádně... Ne, že by to bylo nás... Ježiš, no tak to je taky cool. Tady jakože ty koiny vypadají taky mega ultra dobře. Tady se mi to začíná líbit. Ok, máme tady teda jenom 4 vajíčka. Kdo mi tak psal? Ještě si vzpomenu, že je lepší kupovat tyhle ty klasický, který si pak můžete vlastně vymaxovat jako na goldový, jako něco jak dřív bylo, nevím, jestli to je i tady, takový to shiny, jestli si vzpomínám blbě, tak mě zkuste opravit, ale nejsem si upřímně jistá. Dobrý, tak i další vejca. Dobrý, no nic, já to tady nebudu radši prozkoumávat, protože se mi do toho chce navíc, už můžu jít teda do další zóny, ale ne. Příštím dílu se podíváme dál a tohleto objevování mě baví, mě nebaví to, jak to říct, získávání těch coinů nebo obecně jakoby gradění prostě těch peněz, to mě moc nebaví, protože to třeba dlouho trvá, teď už je to taky rychlejší, ale doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. A napište mi do komentářů, jak se zatím vedu.